Takže zdar lidičky, jak jsem slíbil, tak slovo plním. U mikrofonu je Zdec 12. Jsem nadšený, že si můžu zahrát beta verzi, alfa verze mi utekla jenom o pár minut. A vítám vás u tohle premium gameplay. Pustíme se do hry, nebo spíše nejdřív do nastavení. Adrenalinu je ve mně, že by se mohl i čtyřikrát rozkrájet a ten adrenalin by se dal zamrazit a poslat poštou. Tak jo, jdem na to. Ještě nevím, jestli jsem říkal vlastně, koho posloucháte, ale tak se připomenu. Jezdec 12, a la masér, a la bla bla bla. Tak si nastavíme tady osvětlení. Nevím, tak 55-60 by mohlo stačit. Třeba bych prášky na sklidnění. Jo, tady se musíme přihlásit. Takže nějak se tam nedostaneme. Je to první spuštění, teda vlastně druhý, musel jsem to vypnout, abych to mohl nahrát celý, ale už se zase zakoktávám, to je. Aspoň vidíte, jaký mám mail, kdyby byly nějaký dotazy nebo něco takového, tak stačí napsat. Tento mail používám dosti často. Píšu jako lama, ale to vůbec nevadí. Tato beta verze je na 14 dní. Vlastně Electronic Arts to zpřístupnilo přes Origin, což jsem velice rád. A pardon, mám telefon. Nevím, proč to nejde. Tak vydržte, já za chvíli jsem zpátky. Tak už. Tak jsem zpátky, teď jsem si všimnul, že jsem nedopsal ještě písmenko, tak všechno by mělo být snad v pořádku. Jo, už se to přihlašuje, ráda. Načítáme. V Open Betě, jo, licenční práva. Kdo umí anglicky, to já zhruba vím, co to obsahuje, ale anglicky moc neumím, skoro vůbec. Tak ať si to přečte. Pozastaví ve videí. V mým videí? Ne, nebudu takhle trolit zase. Akorát zdržuju drahocený čas. Ale stejně mi to udělalo. Jo, už to funguje. Já se ještě na chvíli odmlčím, protože koukám, že mi to nahrává ne celou obrazovku, takže si to přepnu. A během chvilky jsem zpátky. To ani nepostřehnete. Tak, když jsem zpět, dáme si teda quick match. Jak vidíte, vůbec nic nemám, ale než si dáme quick match, tak se podíváme. Zkusíme medium. Zatím se to drží krásně na 60, což nahrávám přes fraps jako vždycky někdo. Systém specifikace custom. Takže apply. To je vlastně probliklo. Grafika, jak se mi to stmavilo. Takže quick match profile. Tady měl být snad. Jak říkám, vůbec jsem to nehrál. No, zkusíme to, jestli to půjde. Jo, server jede. A jdem si zatrolit. Jediné, co jsem hrál z Crysis, to byla dvojka, jedničku jsem si teda taky zkusil. Tady letiště. Je letiště a muzeum by to mělo být, jo. Takže to je. Vždycky, když vidím
možná, že mě vyhejtujou za to, že do toho mluvím. Vždycky, když vidím nějakou takovou jako červenou hlášku, tak se leknu, že se něco pokazilo. Teď se to drží zatím na 30. Tenhle premium gameplay máme 9, teda 8, 12. Dřív jsem se k tomu nedostal. A upload minuty to spíš bude až zítra. Což bude velmi pro mě škoda. Takže Assault máme na výběr. Voják, to je vysoká kategorie. No, zkusíme si nejřív tohle. Já vůbec už nevím, jak se to ovládá. Vidíte moc srdce, jo? Ale jinak je zde 12. Schválně, počítejte, kolikrát chci. Takže poprvý. Ach jo. Loser. Jsem loser. Nekecejte, já jsem si dělal kill. Zabral jsem za tu něco. Neviditelnost. Já myslím cloak. Nic mi to nejde. Další bot. Jenom se naučit mířit. Což... No, dlouho. Ono se to ještě musí snesnout. Teď to mám bránit. Super. Haha, to si vzal štít, hodil jsem ho po něm, dobře. Hej, co to je? They tested your resolve, but you outmatched them. Well done. Takže jsme vyhráli. Jeden kill, jedna smrt. Počítám to správně? Jedna, jedna, jo. No, tak on na to byl sám, což je nejlepší můj záběr. Což byl houby. Vůbec nevím, co k tomu mám dát. Žába se mi odemkla. No, máme jeden perk, jestli se nepletu. Letiště. Rychlost. Nové kulky. A... Scope. Jo. Let's continue, ne? Aktiv. Takže jo, ještě dám jedno kolo. Jo, vlastně on to je jenom do desítky tady. Já jsem úplně tak vyadrenalinovaný, že fakt nevím. Takže na Qčku máte maximál armor, na Ečku máte vlastně
teď si nespomenu, ale vím, že tady, jo, tady se vybírá, jestli budu scout, sniper, sniperování mě nejde, nebo gunner. Co? Pretty much. Čekám na hráče. Aspoň tři. Tak se můžeme podívat. Flygun už dělal na tohle krevko. Takže tohle je to muzeum, jestli se nepletu. Vidíte, jsme v kopuli. Všichni to asi vzdali. Jsem tu jedinej. No, jestli se sem nikdo nepřipojí. Tak. Skáče jak žába. Nevím si to, co jsem teď dostal. A nic, nebudu to zdržovat. Líbím to. Jestli slyšíte moji dceru, tak ještě nespí. Moje profil. Tady si můžeme přidat. Zpátka. Takže co bychom zkusili to muzeum? 15, tady ještě místo, bude maso. Připojení ztraceno. Jak to? Teď takový hranči. To, že jsem to hrál chvilku. RSP server vás vítá. Takže Hunter. Tady budem jako lovec. O, vyzkoušíme si dokonce šípy. Takže můžeme být bota. Takže já jsem si vybral snajpera. Hlavně ne pro mě. Když jsem měl vylíst někam nahoru. Go, hoši. A vy ty loser. Teď se vynoři. Arena. Oh, já musím zpátky. Tak je to omezený, nemůžete běhat všude, jak vidíte. Co to je? Survive. Kdo nejvíc, kdo přežije? Já jsem ještě teda nic nenašel. Co pak mám ještě? Já chci někoho vidět. Dobře jsem to schytal. No. Jakub dohnal. Takže hraju i s Čechama, což je paráda. Než tam dojdu. Já bych je chtěl hezky kuchnout.
co je zase? All cells have been eliminated. Mission over. 4 z 5. To jsem si ani nevystřelil. To jsem povedl. Se těším, až vyjde celá. Tady byl minutek, takže to bylo celé. Zkusím ho překvapit. Rušička. Tiše jako krysy. You have 90 seconds. Ne, on mi ho vyndal. Takže jsme lovci a to predátoři, nebo by se dalo. Jeseš. Ten už je taky tuhej. Hoši, nechte mi jednoho na zabití. Aby se pohybuje ve skupince, abych se tam tady Jakub dohnal. To je jak v hokeji. Ruleta. Nic mi tam nejde. Kde měli být? Tak jsem z kola venku. Ne, to přestaň. Vidíte fakt loseru. Co, konec kola. 12 k 13. Dobře si ho vyhnal. Ten poslední si dal jeden kill. Takže za lovce nemůžu. To mi nejde. Ale jak vidíte, tak jsem asi vyhrál nic. Vyhrali jsme. Ne, mojí. Mojí akčnosti. Mojí výpomocí. Safet. Aktiv. Lobby 800. Otek. Aha. Máme tohle. Hlasování. Sounds. Pak je voice. Takže teď už to je v pohodě. Nebo ještě. Nechcem kecat takové. Aspoň ne zatím. Já si vezmu spíš Assaulta, to mi tak trošku jde. Server zatím běží perfektně, žádný lagy. Je vidět, že Electronic se na to připravili, že se na to připravili. Nejspíš 11-15. Letíš to New York. Já se tím jsme všichni spolu. Ranger. Vezmeme si Rangera. Jsem brady toto. Dělej. Na brokovnici nechci. No, uvidíme, jak se mi povede. All call signs, be aware you have enemy hunters moving towards your position. Vidíte. Krám jeden. Test.
víte, kdo... Řekl bych, že tohleto, že to Electronic Arts propustili, je podle mě... Co je, dá se líst nahoru vlastně? Dobře, ale další věc, co jsem zaslechl, takže jdou pěkně do kytek. Takže jako... Tady vám nefunguje maskování. Tady to je prostě jenom klasik. Co tady mám dělat? Už někdo zdechnul. Kde? Takže teď jsem lovený. Chápu to správně určitě. No, ještě 10 vteřin musím vydržet, sice nikdo asi nezabí. To vůbec nevadí. Hlavně, že přežiju, ne? Teď bych dostal headku do hlavy. Hej. Vidíte, bonus 150. Já jsem vydržel celý 2 minuty plus nějaký VIP. Píše mi dopis. Máte tady myslím 4 mody. Teď možná budu na opačné straně. Jo, teď jsem... Take down the cell operatives. Time is limited. Lovec. Spíš loser. Tohle já vždycky... Kurva, jsem se ale posral. Kurva. Vůbec mi to nejde. Jaká rušička tady někde? Ty vole, skáčeš. Ne, on mě sundal štítem, ne. No jasně. Odhodil štít. Haha, dobře. No jo, no. Tady je někde další. 60 seconds, work faster. One cell left. All call signs spread out and hunt him down. Jasně. Kde pak si za černý? No tak, ty vole, konec. Well done, cell threat has been neutralized. A teď... Oj, to se daří. Jak vidíte, mně se vůbec nedaří. Asi si dáme klasik. To je dobrý, že tam mají aspoň takhle, jakože to je beta. Takže nevím, tu si můžeme přijít nosy, kdo má rýmu. Takže si vezmu štít a zkusíme to udělat jako on. Krčice jde. Nemůže mě někde odsaď přepadnout? Ne. No, zase čekat se mi taky, jako tady nechce. On mě může klidně obejít, já si ho nevšimnu, že jo? Pojďte si pro mě. Já jsem liška bázlivá. Vy jste jako zvěř? Playerlock se připojil do hry. Tak nemáte kamufláž? Co myslíte, vydrží to až do konce? Hele, tady někdo je? No. A už tady někdo je poblíž. Jo, ale teď to nefunguje. A mám jedno. Jo, čekání se vyplácí občas.
Tady Yoshi. A tam nebyl jeden. Dobrý, no. Jedno jsem sundal. Tak se ještě vrhneme na nějaký klasický mod, pokud ho najdu. Já jsem dneska taky vykecaný, vůbec mi to nejde. To je fakt můj zrovna. Já hraju na stejnou straně. Počkej, já půjdu s tebou, co bude mít štěstí. Jeden, někdo o mě ví a já o něm vůbec jako nevím. Kde seš? To se dozvím, až budu tuhej, že? Jsi! Odkud to bylo? Aha, za. Jaj, to bude zase průster na YouTube. Už to vidím. Aha, tohle je, že vás nějak nakazej. Nebo jak to mám... Dobrá. Aha, já ještě tím nevím. Ne, já nechci. Stalo po druhý. Maximal hardware. Maximal suit. Teď to zrovna skončí. Jo, a to jsem si spletl, já myslel, že ten je druhý, že píše dom dopis. Teď to nejde vykliknout. Tak vidíte, žádné lagy nemám. Což je paráda. Sice to taky nemám nastavený. Maxi. Což ani nechci. Drží se to kolem teď, kolem asi 25. Normálně, že hrajete game tip Crash Site, Hunter, Crash Site, tady nikdo není. Na pomoze, Mayer. Tak jo, ještě to zkusím jednou. Crash Site, letiště. Já mám radši klasické mody. Všichni dotyční, co už viděli nějaké videoklipy a tak, tak vědí. Ale ne, co pak, ono to spadlo nebo co? Vědí, jak tato hra je. Jak se v ní člověk může... Tady jsou dva. Chovat a tak dál. Jeden proti jednomu, no tak vidíte, tohle by mohlo jít. Tři. Jo, já jsem se přihlásil. Já jsem to založil, takže tady je vlastně... Že jsem to založil. Kurňa. Už to tam nebude slyšet.
tomu rozumím. Ne, prdel. Prdel patří do kalhot. No ale chtěl bych dát aspoň tak 5 kilů, že jo? Tady si ne... Tady si asi nemůžu nic přidávat. Jakov? Jo, klasik, tak... Můžete jak se podívat. Skočil. To asi byl duch. No. Jako hoši to docela hodně propracovali. Jo, jeden. Aspoň jeden. Au. Vyhraje nějaký kartič, co? Čičo! Tady ho upustil až na židli. Ne! Tak to tady chví. No! A jo, ještě si to dávají do konce. Ty vole, tak já ho nesejmu. Pak! Jo jo. Jo, dva plamenové dně upek jak kuře. Kuře, kuře, kuře. Nechci se tam to vlastně. Ty krávo, tak to jsem ani nestih vystřelit. Pěkně ubírá. Myslím, jo, protože joj, tady je vás. Ne, teď mě zrovna dojdu na hově. Tohle se nemůžu postavit s touhle bambitkou. Tady jezdí, běhají. Taky bych si to chtěl zkusit. Co seš, pěkná? No, řekl bych... Ah, došla energie. Tak vidíte, jak jsem fakt loser. Kanalizace. A taky jsem nějak pomalej. Já si to pustím do chatu. A
Ne. Tyhle, čím je knife? Kousek a byl by taky dole. 88. A jo, je to úžasný, přetěž je fakt na plnou verzi. Budu mít příležitost. Já měl maximál armora. Nosuj. Ne. Jo, pěkný záběry. Fakt pěkný. Lepší, kdyby byly moje. Já se normálně bojím. Vystřelím okolo něj, se podepíšu. Ale nejdu něj, ale i ze zádu, to jste ani nevěděl. Už se bojím, to je hodně neskutečné, ne? Což je na pare. Jsem zase bez energie. Já neumím střílet v Crazy Soik. Jo, teď máme bráně. Já vůbec nevím, kde. Jak to, že mě jsem dal přes to, neměl jsem energii, nebo co? Ale bylo by to pěkný, kdybych mě jsem dal. Metrů, že tam nestíhnu ani doběhnout. Já zabloudil. Jezdět z 12 bloudí tu mapa. Wow, co jsem dostal toho? Oh, mám asistenci, pozor. A jeden kill. Loser dal kill. Jezdec 12, ale loser. A jo, sam. Tamhle, oni tam byli dva, to z hlavy je to jasné. Ale chvíli se mi utíkal, jo. Pěkně pro mě došel. Takže 3 chvíli. Samá lana. Někdo
Takže konec kola. Já se s váma rozloučím a jdu trénovat, protože to bylo hrozně. Tady máte moje nejlepší záběry. A když by někdo chtěl, takže to je nějakých 14 dní, tak stačí napsat na YouTube do soukromých. Takže lidičky zdar, s váma bavil vás jezdec 12 a master a blablabla bla, bla, a loser a failure, jako něco jako lord. Takže